Vzhled krajiny za obcí Třebom se i nadále mění. Pokračuje nám tady rekonstrukce střední cesty protipovodňového příkopu. Za pomocí těžké techniky se neúnavně pracuje hned na několika místech najednou. Budujeme na všech frontách. Tady vyrovnávají hlínu, břeh, tady se asfaltuje, hned to valcujou. Asfaltuje nám to firma Silnice Morava. Jsou velmi šikovní, dej jim to krásně, protože konečně jsme se toho tu dočkali, že tu něco bude spravené a udělané. Úkony na sebe v rychlém sledu navazují a změny jsou patrné téměř každou hodinou. Projekt je zaměřen na protipovodňovou prevenci, což, jak nám minulost předvedla, je velmi důležité a potřebné. Tady tohle vlastně je takový zadrž na vody, která bude pomaličko tíkat do toho poldru. Když je velká vlna vody, tak tomu to bude zadržovat a pomaličku v tokem pouštět do poldru zase. A vsakovat samozřejmě do té země. Rozpočet projektu obecní pokladnu nijak nezatíží. Je to státní zakázka státního pozemkového úřadu. Jsem moc rád, že se ty peníze na to našli, vyjednali a všem, kteří se na to podívali, já bych chtěl hlavně podívat paní Kudlové, která kolem tady toho lítá, je takové srdce toho, tak jak samozřejmě jako starosta, které srdce zná to, protože to člověk musí dělat srdcem, jinak by to nešlo, tak jsem rád, že se nám to tady daří dělat. Třebomí, Radana Doležilová.